Tomáši, byl jsi zvolen nejlepším hráčem utkání. Je vidět, že letní příprava byla kvalitní, jak bys uhodnotil? Chodil jsem běhat třikrát týdně, dvakrát týdně kolo, jednou týdně plavat, takže vynechal jsem veškerý alkohol, cigarety, drogy. Tak. To se chválí. Dneska jste hráli proti tvému mateřskému klubu, jak bys to rozhodnotil? No, nehrálo se mi moc dobře, protože dávat góly bývalým spoluhráčům to je těžký. Rozumím. Dal si dva góly proti mateřskému klubu, jak bys je zhodnotil? No, tak ten první byla víceméně dobrá přihrávka od spoluhráče, takže to nebylo vůbec těžký umístit. Ten druhý byl už těžší, musel jsem našlápnout, projet hřiště a zapovedl se mi zavěsit do winglu. To bylo krásné winglu, to můžu říct. Tak a poslední otázka, jaké máte cíle pro základní část? No, pro základní část minimálně jsem si dal cíl 10 gólů a hlavně bez zranění. A tým, jak by měl dopadnout? Pokud možno, by měl dopadnout jeden na prvních čtyřech příčkách pro play-off, aby jsme měli výchozí pozici dobrou. Výborný, přeju ti hodně štěstí. Díky.